protože Břežinský je živen celoživotní nenávistí k Rusku. A na této nenávisti je taky založen ten konflikt na Ukrajině. Tam se 20 let dodávají do škol učebnice údajně z Kanady. A celá tato generace poslední ta je vychovávána k nenávisti k Rusku. To je, má jenom jeden cíl a to je právě použití této generace jako štostrub proti, proti Rusku. Takže ta válka s Ruskem je plánovaná dlouhodobě. Válka s Čínou je dlouhodobě plánovaná, není to jenom kontingence, protože teď se válčí o pozici hegemona na světě. Amerika si nechce, se nechce rozloučit s pozicí hegemona a když říkám Amerika, tak tím zase myslím ty soukromé korporátní struktury, tu finanční oligarchii, která si používá Ameriku jako surovnou a technologickou základnu pro takové ty, to neokoloniální tažení, které vnímáme po celém světě pro konsolidaci své moci a pro nastolení jakéhosi nového světového pořádku.